teď paříme plejstíka s Milanem. Zhulený. Nevíme, co dělat. Tak hrajeme plejstíka. Či nechme si to dám. Já nemám upravený auto. To by jsem ho opravil, ale sebe ne. To je halus, kámo, na tom mobilu, jak svině, jak jsem zhulený. To je úplně taková hra, ty vole. No, teď je to hra. Takový ty vole, úplně takový naspídovaný všechno hrozně. Hra, ty vole. Kámo, to natáčím, jak ty vole, kdybych byl kameraman někde, víš co. Z helikoptéry. Z helikoptéry, no jasný. Která jde přímo za tím autem. Kamoře. Ten pes si zase usral. Já jo, k svině. Fuj, kekel. Tak to je humáč, na to jsem moc zhulený. Se tam nevešel. Poslouchej, co to dělá mě.